že asi najít v dnešním zápase aspoň něco pozitivního. Z naší strany asi těžko tam budeme něco hledat. No. My jsme si teďka něco řekli v kabině a pozitivního opravdu nevím, co bych tam k tomu dneska řekl z naší strany. Vím, že si vždycky říkáte, že nečítáme vám ujeli ty začátky zápasů, dneska minuta a půl a znovu tam spadlo v hlavnou ten toto zápas opravdu akční. Tak padly dva goly na začátku, ale my jsme měli celý ten zápas špatný a myslím si, že kdyby ještě tam Glomanáš nepochytal některé šance, tak jsme nemuseli prohrát jenom 5-0. Neměli jsme de facto ani žádný střely, takže její golman ani moc práce od nás neměl, takže dneska fakt špatný. Celkově jste byli, řeknu, pomalejší, Kled nebo na puku vždycky dřív. Čím to bylo, že vás takhle přebruslili? Já nevím, nám prostě ten zápas dneska nesednul a si je zbytečný říkat, že o kým se odrážely puky, že tak to není a prostě dneska nás Kladno přehrálo ve všech směrech. Asi největší šanci mi přišlo, že jste měli ve druhé třetině při oslabení, ku podivu, a pak tam připadl ten třetí gol, tak to taky asi úplně nepozbudilo. Tak to byly takový šance, nešance, jako že jsme měli nějaký výpady do útoční třetiny, ale ve finále jsme po dvou třetinách měli asi 9 střel, takže se nedá moc mluvit o tom, že bychom měli nějaký šance. Sám jste se během zápasu přesunul do první formace, z jakého důvodu k tomu došlo? Tak máme Kubu Fleka, který je zraněný, který tam normálně hraje a vzhledem k tomu, že ta první třetina nám nevyšla, tak s tím trenéři asi nejspíš chtěli něco udělat, tak ty lení nějak změnili, prostě jsem tam hrál. Nevím, uvidíme, jak to bude příště. Sedm předchozích zápasů bodovali, byť ne úplně jako vždycky naplno, teď prohrá a najednou je z toho jako sešup na vlastně hned za Kladno, rozdíl 6 bodů, byť máte ještě samozřejmě 3 zápasy k dobru, tak co říct k tomuhle? Nevím, tak my jsme ty zápasy předtím měli celkem slušný, i když jsme samozřejmě nebodovali za plný počet bodů, tak jsme nějaký ty body sbírali, ať už po jednou nebo po dvou a dneska nám to prostě nevyšlo a já nevím, nechci říkat, že to je tak normální, ale už si pamatuju, že takovýhle zápasů bylo prostě X a i jsme si to snažili nějak v kabině prostě říct, že předtím těch 7 zápasů nebyla náhoda a že prostě když na tohle nějak hodně rychle zapomeneme, takže v neděli můžeme už zase hrát tak, jak jsme hráli předtím. Já spíš myslím, že když se člověk dívá v té tabulce asi spíš nahoru, na ty místa na play-off, tak už tam to Kladno podotírá, že budu ještě relativně vedenost. Tak nahoru, já nevím, tak stáhli nás o 3 body, jako já nevím, máme nějaký zápasy k dobru, ale já si myslím, že my se budeme koukat furt dopředu, určitě si nemyslím, že tenhle ten zápas by měl být nějaký zlom v tom, že by to nás mělo donutit, aby jsme se začali bát o nějakou záchranu, jo. Takže dneska nám to nevyšlo, ale určitě to není tak, že by nás to mělo zlomit. Jasně. A gol přesilce 5-3, jak tohle bolí, jak to štve? Já nevím, k tomu asi nemusím nic říkat, no, tak prostě nám ujeli a pak jsme si tam ještě dali vlastní gol, takže to byl asi takovej ten vrchol toho našeho výkonu dneska.